park Grébovka uprostřed druhé městské části. Jeho rekonstrukce probíhala už léta a nyní konečně dospěla k cíli. Už během let pozbírala řadu ocenění. Ocenění rektora Brněnské univerzity za park Grébovka, konkrétně za tu romantickou část, která je nazývaná grotou. To poslední přišlo nedávno. Dostali jsme ocenění Svazu historických měst a obcí za úspěšnou rekonstrukci pavilonu, který byl také v té další etapě rekonstruován. Grébovka to je v podstatě malá botanická a zoologická zahrada. Tam naleznete přes 200 druhů různých stromů, najdete tam přes 60 druhů různých motýlů. Je tam ptactvo, které díky těm exotickým stromům nebývá v hlavním městě vůbec obvyklé. Rozsáhlé úpravy parku už se dělat nebudou. Do budoucna se vedení chce věnovat jiným částem. Jako první mě napadá dokončení rekonstrukce například parku Folimanka, který také je naprosto ojedinělým místem zase v té části Nuselského údolí a Nového města. Máme tady Rígrovy sady, které si našly své návštěvníky, zejména jejich překrásnou vyhlídkou na Prahu a na Pražský hrad. Za celou dobu, kdy se park Grébovka rekonstruoval, padlo na revitalizaci 470 milionů korun. Část z nich pokryly příspěvky z evropských fondů.